Epidemie COVID-19 v Česku dál slábne. Včera přibylo 2275 potvrzených případů, což bylo nejméně od 2. ledna. Počet hospitalizovaných je nejnižší za 8 týdnů na epidemii. V Česku se podíváme s epidemiologem a vakcinologem Romanem Primulou. Pane profesore, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Ta čísla, která jsem teď uvedl, jsou čísla samozřejmě nedělní. Ta vždy bývají nižší, než bývají všednodenní čísla. Prosím tedy váš obecný pohled na epidemii v Česku. Jsme ve fázi stagnace, ve fázi poklesu nebo ve fázi dalšího nárůstu. V některých okolních zemích to pozorujeme. Tak my jsme po řadě týdnů, kdy docházelo k poklesu, se dostali do jakési vyrovnané fáze plato kolem 10 až 12 tisíc pozitivních jedinců. To se ale týká samozřejmě všedního dne. O víkendech ta čísla jsou podstatně nižší. Tomu odpovídali reprodukční číslo, které se prakticky zastavilo na jedničce, to znamená, to není to ani nárůst, ani nějaký pokles. V posledních dnech jsme viděli dokonce určitý mírný vzestup, ale ten byl opravdu jenom limitován na asi 2-3 dny a pak zase došlo k poklesu. Teď během víkendu se poměrně vyprázdnily nemocnice, kde bylo původně 2200 lidí a teď jich tam je přes 17, tak bylo řečeno. To znamená, vidíme tady opravdu pokles poměrně markantní. Na druhou stranu stále je poměrně vysoká pozitivita v populaci, to znamená tam, kde jsou testy indikovány z epidemiologického hlediska, to je někde kolem 23 dejme tomu, ale tam, kde jsou indikovány z klinického hlediska, tak to je stále kolem 35-36 To znamená, v populaci je poměrně vysoká nálož a ta přetrvává. Neskreslují tato čísla, která teď popisujete, nebo neskresluje tato čísla fakt, že se testuje méně, než se testovalo dřív? To je právě výsledkem té celkové situace, to znamená, ta. Tak výsledkem našeho spojení s profesorem Romanem Primlou je, že to vypadá, že spojení není nejkvalitnější. Pokusím se k té otázce vrátit, pane profesore, teď jsme vás chvíli neslyšeli, proto poprosím tu odpověď ještě celou od začátku. Hmm. Nejsou tato čísla, která jste popisoval, zkreslena tím, že se testuje méně než dřív? Je třeba říci, že to nižší testování právě se projikuje do poměrně vysoké pozitivity testů, to znamená, v tomto ta čísla zkreslená jsou, my bychom se dostali asi na vyšší absolutní počty, kdybychom více testovali, ale to není rozhodující. Myslím si, že po přehodnocení vlastně přístupu ke COVIDu, tak dnes se většina zemí zajímá hlavně o hospitalizované a eventuálně počty zemřelých. Ten drobný nárůst, který jste taky popisoval, ten nějak souvisí s víceméně absolutním až na pár výjimek odložením respirátorů v České republice, a teď se situace zase vrátí do poklesu a normálu? Určitě ano. My jsme tady v České republice prakticky zrušili veškerá opatření, která tady byla. A to, že tady je nějaká migrační vlna, tak může mít samozřejmě nějaký omezený vliv, ale zatím je spíše minimální. Dominantně to dopadá právě na zrušená opatření. Rakousko se vrací k respirátorům ve vnitřních prostorách. Měli bychom udělat něco podobného, anebo tím, že jsme rušili o něco později tuto povinnost naše Rakušany, tak už můžeme být klidní a nemusíme se k tomu vracet. Já si myslím, že my nečelíme v tuto chvíli nějaké omikronové vlně, jako je tomu například v Německu, kde se dostali na píku až na 300 tisíc pozitivních denně. Podobně to hrozí v řadě jiných západních zemí. My jsme prošli poměrně dvěma masivními vlnami a já v tuto chvíli neočekávám, že by tady měla být nějaká taková vlna, která by vedla k ohrožení třeba kapacity nemocnic. To, že tady může dojít k nějakému nárůstu, to je pravdou, ale asi to zatím nevyžaduje nějaká plošná vlna opatření nebo jejich změn. A zdůvodnění té situace v Německu znáte? Tak já si osobně myslím, že v Německu byla poměrně přísnější opatření po celou tu dobu. Německo se snažilo minimalizovat počty nakažených jedinců a poté, co se tam dostala omikronová vlna a případně její B varianta, tak tam došlo k tomuto prudkému nárůstu. To znamená, myslím si, že je to otázkou vnímavosti populace. Jak přesný Přehled, máme o tom, jaká varianta viru v Česku je a jak je nebezpečná tato varianta. Já si myslím, že se určitě nevyšetřují všichni ani zdaleka, to znamená, je to spíše taková sentinelová informace, kdy už z minulosti jsme měli přehled o tom, že se tato varianta tady vyskytuje, nicméně její šíření nevedlo k tomu, že by tady došlo k nějakému dramatickému nárůstu. A pokud se podíváme na její nebezpečnost, tak tady se dá říci, že ani v těch zemích, kde se dostala poměrně na vrchol, není nějak dramaticky odlišná klinická zátěž. A vidíme, že samozřejmě i na omikron se dá umřít, a to je třeba si uvědomit. To znamená, není to onemocnění úplně benigní, ale ve srovnání s Deltou ty průběhy jsou mírnější. Hmm. To sledování stavu zatíženosti nemocnic je dostatečným parametrem pro posuzování případného zavádění dalších opatření a parametrem, který umožní dostatečně rychlou reakci na případný problém? Já myslím, že ano, tady byla diskuze na téma, že vlastně se hasí ta situace jak se si ex post a že se usuzuje z pohledu do zpětného zrcátka, kdy máme brzdit, ono to tak úplně není, protože my jsme schopni, pokud tady je nějaký nárůst, tak si představit byť s tou latencí třeba 5-10 dnů, co se bude dít poté a pokud by tady byl nějaký prudký nárůst, tak se dá reagovat Aniž bychom se dostali do situace, kdy už to nezvládneme. Kdybych chtěl vyhlédnout do budoucna, tak až zase přijde období respiračních onemocnění, jak nebezpečný virus očekáváte? Existují na to nějaké odborné predikce, A nebo to nejde? A prostě se musí počkat, co přijde. Nebo nepřijde. Já to, co je jisté v tuto chvíli, je, že tady skutečně s koronavirem jsme a budeme, to znamená, i v té příští sezóně se objeví. Koronavirus je sezónním virem, byť ta sezónnost není taková jako u chřipky, ale můžeme očekávat, že v těch chladnějších měsících na podzim a v zimě tady bude nárůst. To, o co se snažíme. O to, v co věříme, je, že ten nárůst bude snad způsoben variantami, které tady v tuto chvíli jsou a to by nemělo být takovým nebezpečím. Pokud by vznikla varianta nová, která by byla vlastně zcela novou pro celý svět, tak by zase hrozilo, že tady bude vlna, která bude mnohem dramatičtější. Pracuje se s vakcínami tak, aby reagovali na aktuální variantu veru, podobně jako se to dělalo u chřipky a asi dělá u chřipky stále tedy ještě? U té chřipky se tak skutečně dělá, že se sbírají vzorky a na základě nich se potom predikuje, jak by měla vypadat vakcína na tu příští sezónu. U COVIDu to zatím úplně takto nefunguje. To, co se ale v tuto chvíli dělá, to je vlastně aktualizace vakcín, které tady byly, které vycházely z toho původního vuhanského kmenu na varianty Omikron, probíhají klinické testy, takže já předpokládám, že před tou podzimní sezónou bude k dispozici vakcína druhé generace, která by dominantně vycházela z varianty Omikron. Pane profesore, děkuji vám za rozhovor. Nashledanou. Děkuji za pozvání. Nashledanou.